Ahoj, ahoj, zdravím všechny Minecrafťáky. A co si dneska ukážeme v mém druhém díle? Tenhle ten železniční přejezd. I se zvuky. Dneska vám to neukážu se zvuky. Ale bude to prostě jen takový jednoduchý. Takže udělám si takovou provizorní cestičku. Je to jenom jak širokou. Já si udělám 3 kostičky a dejme tomu, že třeba tady si dám ty koleje. Pak si tady dám takhle kameny. A od tady tohohle toho si udělám 10 kostiček. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Teď si dám normální rail. Ne. Takže dám tenhle ten rail, tady tenhle ten a tady tenhle ten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To je úplně jedno. Jestli je to jedno víc nebo míň, lepší je to víc. Tady si pak udělám kole jen tak, aby to bylo na rozjezd, abych vám to pak ukázal. Ještě tady si dáme na každý takhle torč. Tohle to stejně uděláme i na druhé straně. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, no to je taky nějak tak. Je to jenom, jestli to je jenom kostičku míň nebo víc. Pak si takhle vykopeme 2 kostičky. Hluboký. A to uděláme na všech stranách. A tady uděláme jeden takový, aby to šlo do toho dát ten savý z redstone. To uděláme i na dalších stranách. To už je moc. Tak je to úplně dobrý. Ještě tady takhle na druhé straně. Na těch mých druhých přejezdech to mám míň daný, ale pak jsem zjistil, že to je fakt lepší to dát navíc. A je to lepší, když je to dál, protože pak se to nerozsvítí tak, jak by to mělo. Že to třeba moc brzo nebo moc pozdě. Takže si říkal, že to udělám takhle další. Nevím, jestli někdo udělal někdy tutoriál na železniční přejezd. Ale určitě to už někdy někoho napadlo. Ale fakt nevím, jestli někdo na to udělal tutoriál. Takže možná jsem první. Takže pak si tady zavedeme pod detektor rail redstone. Takhle si to zavedeme. Tady dáme blok, tady torč. Tady to takhle zavedeme do torče. A to uděláme i na ostatních stranách úplně stejný. Doporučuji to zavést tady takhle z té strany, jak to dělám já. Ale jsem zapomněl dát. Tady taky dáme torč. A zase tady zavedeme redstone. Tady taky. Aha. Aha, už to máme, nemáme. Jo, tady jsem to zapomněl. Tak, už to máme hotový. To je nějaký vozíček. A vidíte?
Ale blbý je, že se to rozsvítí, i když to jede tam. Tak jeho strčím zpátky. A vidíte, že to opravdu funguje. Víte, jede, rozsvítí. A jestli chcete, tak tady můžete dát repeater. A bude to pak tak akorát. Vidíme, jestli je to dobrý. No jo. Teď nevím, jak to mám tady. Aha. No, teď to mám jenom na jedno. Tak si dám to, můžete dál napojit na bloky a vždycky to udělá zvuk. A to tady sice taky můžu udělat v menším. Teda nakonec. Neměl jsem to v plánu to dělat, ale... Když už... Teď bych to dal hlubší, protože vlastně, aby ty noteblocky vydávaly zvuk, potřebuji mít nad sebou jednu kostičku volný, no. Aha. Tady dát. Nemusíte nastavit žádnou prodlevu na repeatery, je to úplně jedno. Až jde veláček. Aha. Jo, aha, asi nespojil. No a je to. To mi to tady dělá zvuk všude, protože tady mám asi tak 1000 veláčků. Je. Yeah. Šílený. Zabiju tě. Tak. No a to úplně stačí. Můžete si dát klidně víc těch noteblocků, ale já jí dávám tady ve videu málo. Protože to by zase trvalo o hodinu víc. Tak se mi to video zdá docela dlouhý. A pak už to jenom zakryju. A nemusíte to dělat na všech stranách, stačí si to dělat u jednoho takhle a u jednoho tak. Už jsem začínal stmívat. Kdy tady taky funguje? Doufám. Takže i když jsem nechtěl, tak jsem nakonec udělal i zvukový. Což ani zas tak nevadí. A tohle to musí být odkrytý. Mám těch pár kostiček. A on se to pak spraví. Tam dáme house block. Bude to úplně dobrý. Dám pak house block. Je to docela obtížný udělat takový přejezd a hodně docela chce kolejí. No kolej zase ne, ale toho redstoneu.
Takže už si tady pak dáme jenom noteblok, už blbnou houseblok. Co tady pořád synka. Vlastně, když si to dáte tady takhle, tak dobrý je, že ten houseblok to vlastně nepřeruší. A bude vám tady trčet jenom tady takhle kousek toho, což vůbec nevadí. Už já mám přejezd se zvukem. Takže to je dobrý. Že doufám, že se vám tohleto video líbilo a někdy zase natočím nějaký video, pokud budete chtít. A stejně natočím, takže ahoj.